Krásná žena, krásné město, ideální čas na to si zlomit pár kostí. Říkáte si, cože? Vítejte u hry Try to Fly, kde vaším cílem je tak, jak se píše, opravdu jen to zkusit lítat a zároveň si zlomit pár kostí, protože budeme tady hodně padat, budeme tady hodně vypírat náš mozek, protože tohle je nejšilenější hra, jakou jsem za poslední dobu viděl. Máme tady nějaký upgrade, tak si dáme třeba svaly, aby jsme doskočili dál, ale samozřejmě prostě je cílem se dostat do toho konce. Přitom, šišimaria, si zlomit co nejvíc kostí a upgradeovat, abyste se dostali co nejdál a ještě vás za to platěj, co víc si přát. Počkej, zvýšíme si bonus, ať máme více peněz. Myslím, jak prostě začínáte s takovouhle prostě kočkou v krásných šatech, která prostě skočí z baráku, aby se rozmlátila totálně držku a zlámala co nejvíc kostí. Pane bože, kdo tyhle ty hry vymýšlí a kdo tyhle ty hry programuje? Já nevím, jo, ale co je hezký, když prostě skočíte, tak většinou to všechno přežijete a já potřebuju skočit tamhle, jak je ten cíl a... Dobře, se prorazil. Dobře, prorazili jsme se, skončili jsme někomu v ložnici, ale žijeme, to je krásný. A koukám, že nahoře na nás čeká helikoptéra, takže jo, tam přesně se potřebujeme dostat, že počkej, natrénuj trošku nohy a počkej, pojď, skoč, pořádně, skoč, ještě kousek, au, 7 metrů nám chybí, počkej, to dáme, já chci vidět, co je další level, pojď, větší síla a teď skoč, jeď i leď, jeď. Jsme tam, počkej, co mě dělá ta helikoptera? Ježiši Kriste, to je tak strašně random hra. A prosím vás, je to hra, kterou mě doporučil Steam, jo? Takže asi to vypovídá něco o tom, jaký hry já hraju a vyhledávám. Takže počkej, vylepšíme si bonus, jsme na vlaku a jdeme skočit po ten vlak, ne? Ne. Ježiši Maria. Počkej, ale vstanu. Všechno je to dobrý, family friendly hra. Přešel jsem to, všechno je v klidu, viděl jsem 3800. Krása. Tohle je nejvíce random hra, fakt co jsem za poslední dobu viděl. Počkej, pojď skoč pod vlak. Ano. Tohle bude bolet. Zvuky ještě. Ty nemůžeš mít jedinou kost v těle nezlomenou, holka, ale nevím, jak se to jít. Co potřebujeme? Potřebujeme určitě bonus, aby nás víc platil, ale já potřebuji doskočit na ten vlak. Ne pod něj. Šišmana, dobře, tohle bude trošku bolet. Tak to na totálně skáče, ne? Kriste, pane. Nejhorší na tom je, že mě to fakt baví, jo? To je to tak uspokojivý prostě. Vzpomíná mi to i jednu minihru v Robloxu, tam šlo o strašně podobnou věc a moc se vám to líbilo. Tady, ježišmane, OK. Vidíte prostě hry, kde si láme ty kosti, mají úspěch, jo? Nechápu, co to mají lidi za uchylku, ale proč sakra ne? Dáme si ještě tady lítání, tak nějaký upgrade, tak a jdeme. Teď už tam doskočíš, pojď to zvládneš, pojď, yes, krása, jsme tady. Myslím, že máma je nadšená, ne? Já nevím, z čeho je nadšená. Tak počkej, zase si tady dáme sílu a mám pocit, že tady se dají vybírat i charaktery. Můžeme si dát policajta v Pamelu. Ale bože, tady je holka, to má brýze. Je tady nějakého supermana, jak postavička z Minecraftu. Ještě 50 tisíc, zbláznili, to nemám. Tak počkej, ale dobře, tady, co je tohle za level? Au. Počkej, dobře, a myslím, že se až tam dolů. Okay. To možná bude trvat, možná to bude chtít pár rozlomených kostí. Já musím se trošku upgradeovat, abych to přeskočil, ale ne, dobrý. Zvládli jsme to, au, tady jsme někomu zbořili oběd, ale ježišmarja. Dobře, tam musíme doskočit, teď už je ten moment, tu hru začínám tady hardit. 182 metrů nám chybí, ale jako začínáme vydělávat dost peněz, takže pohoda, tady vyupgradujeme všechno, co půjde. A pojď holka, skoč, neušpin si šaty a leď, au. Ale hele, bazén, pojď, dopadni do bazénu, pojď, yes, to, počkej, ty jsi udělal díru toho bazénu, ale přežili jsme to. No, to vypadá dobře, poleď, ne, au, pitová váza. Ale hele, no to tam nedoletíme, ne, ale... Já doufám, že u mých videí hledáte něco jako totální vypnutí mozku a relax, protože hlavně vypnutí toho mozku je u této hry třeba, protože jaký smysl to dává. Mě hlavně vidět, jak dlouho se něco takového programu, abych viděl, jak moc někdo času zabil na této hře. Ale jako já se bavím, jo, ale vypadá, že to bys nám mohli doletět, pojď, nepadej na ten stůl. Trošku se sklouzni, pojď, kousek ještě, no to si děláš srandu, to snadné. Mně nechybí 46 metrů, tohle ti připadalo jak 46 metrů. No, to vypadá dobře, pojď. Jo, pozor, jsem udělal sladíčko na člun a jede. A teď seš vysmátá, co? Wow. Další level. Počkej, potřebujeme víc síly, tak, tady nějaké upgradičky, dobrý. A jdem na to, pojď, v těch podkladkách se ti poběží krásně a počkej, tak jako měl jsem že po tom mostě nebo ne, neměl, že? Au. Čem co nejvíc zlomených kostí, aby jsme vydělali co nejvíc peněz. Vlastně takhle jsou placený kaskadéři, že? Tato hra by se měla jmenovat simulátor kaskadéra. Počkej, myslím, že koupit nějaký ten další charakter, že? Hele, co pak tady máme? Policistu, ano, jako nic proti policajtům, ale možná se podívám radši na
na to, jak si policajti lámou ruce a nohy, než hezká jako brunetka v červených šatech. Takže pane policisto, pojďte, pěkně leďte. Počkej, pojď, ale leď, vole! Pomáda chrání, že jo, to víš, že jo. Možná bych měl říct, že dneska mě osáhli auto a kvůli tomu je to velice uspokojivý se na to koukat. Prostě bych si měl pamatovat, že nemám parkovat na modré zóně, ano, už to chápu, ale opravdu mi dneska otáhli auto, jo, takže mám depresi a budu tady házet s tím policajtem vozem, dokud to bude. Co se mi tam na chodov přes celou Prahu, ty vole, bych si vyzvedl své auto, jsem strach, že mi ho poškrábali. Kotele, už můžeš přeletět tuhle tu část, prosím tě. Počkej, nechte mě si chvilku představit, že tohle je ten pál, co mě dneska otáhl auto, jo? Takže ty mě budeš otahovat auto, kamaráde, jo? Ne, tak dobře, takže tohle tě teď čeká. Pojď, yes, ne, au, až moc dlouhý kámo, škrt moc ten kopec. Ale hele, pokračuje, yes, už jsme tak v půlce. No, to vypadá dobře, pojď. Tam do letička, hojíš, co se ti to děje s tou páteří? Tam si chtěl zajít nějakým chyropraktikovi, to vypadalo dobře. Už jenom kousek. Já věřím, že poletí. Jsem odrazil. Jo, počkej, ale jo, ale bere mě balon. A letíme do dalšího levelu. Co je tohle za level? Proč tady musím proletět tím, ale kde je konec? Je to prostě všechno musíme zničit. Officer down. Čemu jsem si? No, že by, leď. Jsem lajzlil obrubník, ale počkej, pojď. Yes. Nice, ale jenom limuzín. No, já. Tyhle ty hra bez letenže víc než mě. Co tady najednou? Jak jsem se tady dostal? Dobře, to zase stane, když spadnete do lávy. Nádherný. Ty, já jsem to přeletěl. To nejsiš vážně. Dobře, tady to musím obletět, tak. Pojď, spadni tam. Jo. Krása, chci vidět ten ending toho levelu. Jo, skončil jsem v lávě, jak to dopadne. Hej, mě neodvezli, teď jsem na horách. Cítím se podveden. Ale hele, můžem tady, ježmarja, tohle bude krásný. Jo, nádhera, krásný zimní level. Mám, že si jako chci koupit toho Supermana, yes. Já bych vám ho hrozně rád ukázal o tušou kameru, jo, ale tohle ta hra to nepodporuje. Tak hele, ukaž se, yes, tohle vypadá mno. To jsem takhle dopadl Superman, když trénoval si schopnosti. Jo. Jsi to má háčko. To je houseboxácký Superman. Yes, co mi chci přát? Ta hudba, ne, no to. Yes, leď. Nikam nelítej. Leď Superman na baterky tohle. Ječel. Kamo, já vím, že to musí bolet, ale prosím tě nefňukej, jo, podívej se, zase stejně se zvedneš. No, podívej, ty jsi úplně v pohodě. Co tady simuluješ? Jsem se zapíkala, bo. Nevidíš vážně. Ježišmarja, dlouho takhle nepobavil žádný hry. Pojď, ty to dáš. Teď to dáš. Yes. O, tohle není dobrý, tohle, ale dostali jsme se dál. Jo, to vypadá dobře. Pojď, nahoru. To bylo těsný. Tyve, už vypadám jak reálný Superman. Akorát se neumím trefit. Ahoj. Už je přejeli žád skvělý. A důležitý je po každý stát. A jít dál. Motivátor se mě asi nebude. Ale Superman možná jo. Tak, taky ne. Zůstanu u YouTubera. No. Tak ještě kousek. No, yeah. OK. Bejt Superman a lítat ve smíru. Co víc chtít? To, dobře, možná by to chtělo být v teplé doma po mývačku, ale na bůra do tady ve stínný mezinárodní stanice. Ale mě čeká dlouhý pád. Pokud jsem tohle videa zapomněl na své problémy, tak splně účel. Víc random už to dneska být nemohlo. A dejte mi vidět, jestli chcete víc takovýchhle random her. Mě to bavilo. Čau.